Čau, vítejte u mého videa, neboli let's play. Vítejte na serveru, promiňte, nevím, jak se to jmenuje, tady to nikde není napsaný. Je to dobrý server, vybral jsem si ho a teď vám předvedu, jak přežít první noc na Minecraftu. Tohle je spawn, jsou tady docela hodně pluginy. Vypínám, ukládám, čekám. Co si skladu. Já jsem teda tady sám, ale jinak je to bezva server. Takže první, co musíme nakutat nebo dostat, je dřevo. To je hlavní surovina serveru. No jako když začínáte, že jo. IPinu dostanete tam pod videjkem a kontakt na mě na Skype. Milé rád vám pomůžu. Protože tady už hraju, takže počítám první noc se nám moc nezavřela, no možná jo, ale jako teď jako kdyby putování za dřevem, no. Hele, tak. Fuck, oh my god. Tak, no. Tady je pořád deska. Tady je pořád loknutí a já jsem někde upad. Hraješ něco? Minecraft je hodně dobrá hra. Já jsem prvně říkal kámošovi, ne, to je pitomost. Že to je, kámoš mi říkal, já jsem mu říkal, kámoš mi jako to přiváděl a já jsem mu říkal, že to je plná kravina, že to dělá, je to jako... že to nemá žádnou grafiku. Že to nemá žádnou grafiku, že to bude nějaká dětská hra a jako no, hrávají tady trochu starší a je to fakt bomba hra. A jako, já bych to netušil, že by se tohle někdy řekl, že? Ale... takže... vyhýbám se zombíkům, jak vidíte, nechci na tom moc dobře. Ne, fakt jo, jenom za mnou. Jablko, jo. Ne. Skeleton. Bye bye. No. A šipka. Takže teď si chvilku budeme přečovat, že budeme vás pomoci. Nejlepší cesta, kde najdeme strom. Já budu stavět daleko od spawnu, protože spawn je nebezpečný. Takže to je co připomíná. Tak plaveme. Ope. Harmy Matus. Hodba.
No, tak co dál, no. Tak co bych dál vám řekl o tomhle dobrém, trochu divném serveru. Je dobrý a divný server. Ano, je dobrý. Přiznávám, je to dobrý server. Pomoc! Nevadí, je tady Bugs, což je dobrá věc. To je další plugin, takže nás to jako osvobodilo. A tady jeden Geos je pro nás, pomoc! Další Geos! Musíme, utečem. Já chci najít sakra nějaký ty stromy, mg. Máme stromy, super, no, takže máme stromy, takže konečně začneme se konstrukcí domu. V tomhle serveru je, že když rozbijete jeden blok, vám spadnou všechny. Dělejte názorně převedu. Autosízí. Ukážu, jak se to teda dělá a ukážu vám hlavní výzbroj čestky. Čestku a výzbroj, já tam bych se to mohl pojmenovat. Dělat prdel. Jestli nic nevidíte, tak já jsem úplně na tom stejně, takže klídek. Aleluja, konce den. Takže postavíme si tu malý apartní domeček. Takhle. Tak.
stačit pro vykonávání prvního dnešního dílu. Neboli jak tutoriál. No. Postavíme si prvně česku. Ta se dělá tak, že uděláme takhle 4 voodoo-plenky na crafting table. A teď si uděláme styky, ty se dělají jako kdyby takový dřevíčka. To se dělá takhle. Uděláme si tam. Takhle se dělá lopatka, takhle se dělá krumpáč, takhle se dělá kosa a takhle se dělá sekerka. Je to moc důležité to pochopit, protože tohle je hlavní a jde to z cobblestoneu, ironu, dia, goldu a ve dřevách. A teď si ukážu, a jo, takhle si dělá meč vlastně, tak, že dáte tak, takhle si dělá meč. A teď si postavíme čestku neboli bednu. Ta se dělá tak, že uděláme tak, kromě jednoho to nebudeme vyplňovat. Z toho si můžete uschovat věci, ale prvně si ho musíte privátnout, takže takhle se dělá tabulka. Tak. A tohle tam napíšete. Svoje jméno, místo toho mýho, tam dejte svoje. A do ní si můžete pokládat věci, jaké je libo. Takže, ještě nekončíme. Ještě si uděláme dveře a ty se dělají tak, že uděláme takhle jako obdélníček. Tak, dáme sem. Osvětlení bude v dalším díle, protože dneska už to nestihnem. Promiňte moc. Tak a teď mám, a to úplně stejně, jak jsme dělali na té bedně. Jsou tady nějaký lágy. Tak. Promiňte za lágy, ale to jako já za to nemůžu, já koupnu pořádku. Předtím, že si ukážeme, jak to jdou rozsvítit. Zdravím vás a zatím čau.